Předtím, než si vysvětlíme, jak se převádí jednotky obsahu, tak začneme u převodek jednotek délky. Musíme si vždy uvědomit, kolik metrů má jeden kilometr a kolik decimetrů má jeden metr. Kolik centimetrů má jeden decimetr, kolik milimetrů má jeden centimetr. Tak začnu od nejmenších jednotek, takže víme, že jeden centimetr má 10 milimetrů. Jeden decimetr má 10 centimetrů, jeden metr má 10 decimetrů a jeden kilometr má 1000 metrů. Víme, že předpona kilo znamená krát 1000. Jeden kilogram má 1000 gramů. Pokud tedy převádím z větších jednotek na menší, půjdu přes tu horní cestu, to znamená, budeme násobit. Kilometr, když převádím na metry, musím vynásobit 1000. Metr, když převádím na decimetry, musím vynásobit 10 a tak dále. Pokud budu chtít převádět například metr na centimetry, musím se podívat, jakou cestou půjdu. Budu násobit 1/10, po 2/10, to znamená, že celkově 10 krát 10. Pokud budeme převádět z menších jednotek na větší, půjdeme dolní cestou, kde jsme si říkali, že budeme dělit. Ukážeme si. Při přechodu z milimetrů na centimetry dělíme 10, při přechodu z centimetrů na decimetry také dělíme 10 a tak dále. Tady máme chybu, při přechodu z metrů na kilometry samozřejmě dělíme 1000, ne jenom 10. Opět, pokud budu chtít převádět například milimetry na decimetry, tak jdeme přes dvakrát, nebo dvakrát jednou dělíme 10, po druhé dělíme 10, jednou dělím 10, po druhé dělím 10, tedy celkově dělím 100. Tak tady máme nějaké příklady, použijeme tabulku, kterou jsme si před chvíli nachystali a začneme převádět. Takže v prvním příkladě máme převádět 250 mm na decimetry. Podívám se, kterou trasou musím jít, když chci jít z milimetry na decimetry. Jdu podle šipky, to znamená modrou trasou, a vidím, že musím vydělit 1/10 a ještě 1/10, to znamená desetinou čárku budu posouvat celkem o 2 místa. První desítka má 1 nulu, druhá desítka má 2 nulu, celkově 2 nuly, takže o 2 místa. Tedy rovná se, a teď si tam pomůžu těmi obloučky. První oblouček, druhý oblouček. 1/10 místo, 2/10 místo, takže výsledek bude 2,5 decimetru. U druhého příkladu máme převádět centimetry na metry, tak zase se podívám, kterou cestou se dostanu z centimetru na metry. Vidím, že to je dolní cestou, opět mám poprvé děleno 10, po druhé děleno 10, takže stejný případ jako před chvílí, posouvám desetinou čárku o 2 místa, rovná se 36,4 metru. Ve třetím případě mám převádět kilometry na centimetry, takže se podívám, kde mám kilometry, kde mám centimetry, jak se tam dostanu, jdu horní zelenou cestou, to znamená, musím vynásobit poprvé 1000, po druhé 10, po třetí znova 10, celkově tam máme 1, 2, 3, 4, 5, 0, to znamená, že budu posouvat desetinou čárku, já si to tady přepíšu, o 5, 0. Smažu teda ještě ty kilometry, ty mě tam moc nepomůžou. Tak, takže desetinou čárku mám původně zde. Teď budu posouvat o 1 místo, o 2., o 3., o 4., o 5. Tam, kde mi chybí číslice, víme, že dopisujeme nuly. Nad každý oblouček dopíšu 1 nulu. Celkově tedy 2 kilometry rovná se 200 000 centimetrů. Ještě předtím, než se dostaneme k převodům jednotek obsahu, si musíme vysvětlit, jaké vlastně jednotky obsahu máme. Takže víme, že vyjadřujeme jednotky obsahu takzvaných čtverečných jednotkách, tedy milimetr čtverečný, centimetr čtverečný, decimetr čtverečný,
metr čtvereční, případně kilometr čtvereční. No a potom zde máme takové jednotky obsahu, jako je ar nebo hektar, které trošičku se nám vymykají. Jak si představit obsah jednotce 1 mm čtvereční? Jedná se vlastně o jednotku nebo o obsah čtverce, který má rozměry 1 mm krát 1 mm. Jo? S rovná se, víme, že obsah čtverce vypočítáme A krát A, takže v tomhle případě 1 mm krát 1 mm rovná se 1 mm čtvereční. Jak bychom si to ukázali například u toho decimetru čtverečného? Vezmu si jinou barvičku. Tak u decimetru čtverečného to bude vypadat jak? Zase se jedná o čtverec, jehož strany mají délku 1 decimetr a 1 decimetr. Budeme se bavit o jednom decimetru čtverečném. Takže opět obsah rovná se 1 krát 1, což je 1. A vzhledem k tomu, že to jsou decimetry, takže decimetr čtverečný. No a stejně tak bychom to odvodili pro metr čtverečný, centimetr čtverečný, kilometr čtverečný. Nyní se pustíme do převodu jednotek obsahu. Opět si vezmeme na pomoc tabulku s převody jednotek délky. Nyní se nebudeme bavit o tom, kolik milimetrů se vejde do jednoho centimetru, ale kolik milimetrů čtverečných se vejde do jednoho centimetru čtverečného. Musíme si to představit tak, jakože si vytvoříme čtverec. Víme, že délka strany tohoto čtverce je 1 cm, což je 10 mm. To je jedna strana. Totéž je u druhé strany, že 1 cm rovná se 10 mm. Takže pokud chceme převést centimetr čtvereční na milimetry čtverečné, musíme si představit, že máme čtverec o straně délky 10 mm krát 10 mm, což je 10 krát 10 rovná se 100 mm čtverečních. Takže pokud půjdu z milimetru na centimetry, budu dělit stem, obráceně budu stem násobit. Vysvětlíme si to ještě na příkladu, kdy budeme převádět kilometry čtverečné na metry čtverečné. Takže zase si představme, že se jedná o čtverec, jehož délka strany je 1 kilometr, což víme, že je 1000 metrů. Druhá strana je opět 1000 metrů, neboli 1 kilometr. Obsah tohoto čtverce víme, že se vypočítá 1000 krát 1000, což se rovná 1 milion. To znamená, že 1 kilometr čtverečný rovná se 1 milion. 1 milion metrů čtverečných, takže vynásobíme krát 1000 a krát 1000, což je krát 1 milion. Při přechodu z metrů čtverečných na decimetry čtverečné si zase řekneme, jedná se o čtverec, kdy 1 metr rovná se 10 decimetrů, takže 10 krát 10 je zase 100, takže tentokrát budeme mezi metry čtverečnými a decimetry čtverečnými násobit stem. 1 decimetr rovná se 10 cm, 1 decimetr čtverečný je čtverec o straně délky 10 cm krát 10 cm, takže opět krát 10 neboli krát 100. No a obráceně víme, že je to totéž, akorát, že nenásobíme, ale dělíme. Takže děleno 100, v tomhle případě opět děleno 100, děleno 1 milion. Tak snad se v tom nějak vyznáte.
Takže máme zde opět nějaké příklady. Tentokrát máme převést 14 metrů čtverečních na decimetry čtverečné. Takže se podíváme, kterou cestou půjdeme z metrů čtverečných na decimetry čtverečné. Je to tou horní, tou černou cestou. To znamená, budu násobit stem, takže posunu desetinou čárku o dvě desetiná místa směrem doprava. Takže když máme 14, desetinou čárku mám zde. A budu posouvat směrem doprava o dvě místa. Dopíšeme nuly, desetinná čárka se mi přesune semhle. Tak výsledek je 1400 decimetrů čtverečných. U druhého převodu máme 3689 cm čtverečných převádět na metry čtverečné. Takže zase se podíváme, kde máme centimetry čtverečné a kde máme metry čtverečné. Je to tou modrou cestou. Poprvé dělím stem, po druhé dělím stem, to znamená celkově. Tam budu posouvat o dvě a o dvě, tedy dohromady o čtyři desetiná místa směrem doleva. Takže desetinná čárka je zde a posouvám směrem doleva jednou, po druhé, po třetí, po čtvrté. Tady si musím zapsat nulu, takže výsledek bude 0,3689 metrů čtverečních.